Takže čau, vítám vás u dalšího dílu Random Tinkering a v dnešním díle si ukážeme tak nějak prostě zase to se tady tak nějak událo prostě. Takže na soustruhu, nevím jestli jsem ukazoval, dal jsem si tam tohleto veliký kolo právě proto, že tady to potřebuju mít co nejvíc utažený, takže tady potřebuju mít co největší páku, abych se tím mohl otáčet a mnohem líp se to teď používá, takže to je super. Plánuju předělat tohle vřeteno, to je první věc, co udělám, a možná, že plánuju úplně tenhle soustruh, jakoby ten koncept jako takovej úplně zrušit a předělat to. Prostě využít tohle vřeteno takhle, jak je, tady tu část, ten vršek, ty ložiskový domky, hlavu, sklíčidlo a řemenici, tohle celý uříznout, udělat úplně jiný stojan, to za prvý. Takže tady ty ložiskový domky takhle s touhle hlavou a tady s tím sklíčidlem zůstanou takhle. Ale tady ten stojan celý se uřízne, protože to je všechno svařený z tenkýho železa prostě. A je to úplně, prostě to není pořádně pevný. A udělá se ten stojan úplně celý znova. Takže to je první věc, co se udělá. Novej stojan tady na ten vřeteník, tak to, ono tohle to je i zkroucený, takže prostě se to musí utahovat prostě úplně pečlivě, tak aby se to vyrovnalo. Koníka bych možná nechal takhle, a pokud ne, tak to rozřežu tím způsobem, abych vlastně z toho vytáhl a tady to rozřežu, tak abych tuhle tu trubku s tou pinolou a s tím závitem se vším, abych ji prostě z toho jenom vytáhl. Jo? A pak jakoby na tu trubku můžu taky navařit tady ze spoda nějaký stojan a popřípadě to prostě jakoby upravit na nějaký jiný styl loží nebo něčeho, co bych udělal, protože tyhle lože jsou docela na prd. Jsou na prd v tom, že se moc kroutěj. A asi bych to udělal i tak, že ten koník jako by ta trubka třeba aspoň o tolik přečuhovala. Že ten stojan by byl takhle tady a ta trubka by přečuhovala pro to, abych mohl jakoby navrtávat blíž ke sklíčidlu. Jo, protože takhle to funguje docela špatně, že když podepírám hrotem, tak to musí mít hodně jako vysunutý, abych se dostal nakonec obrobku až k tomu hrotu. Tak. No a takže to by byl koník a vřeteno a ty lože, to nevím, no, buď ti nechám tyhle ty, ono jakoby už jenom tím, že předělám vřeteno, tak se to hodně zpevní, protože vlastně tak dejme tomu 70% všechny té vůle a těch problémů, toho třesení, těch vibrací jde z toho, že tohle je prostě tenoučký železo, jo, takže to je ten největší problém. Tohle to až ty lože, když jako hejbou se prostě, ale není to až takový problém jako to vřeteno. Protože to vřeteno, já když podepřu něco koníkem a hodně to utáhnu, tak je úplně vidět, jak se to celý pruží, jak se to celý jako kroutí. Takže to by bylo k tomuhle, no. Takže musím sehnat železo a tak, no. A s tím supportem nevím, to udělám asi tak, že možná sem prostě naskládám nějaký plocháče dovnitř, až pod sať, tohle to sem třeba navařím, ono se tím třeba taky zpevní. A přemýšlím, že bych jakoby udělal takový účka, který bych navařil ze spoda, tady jakoby, tady zevnitř toho účka a dovnitř tohohle účka, že bych to tam prostě navařil. A tím bych vlastně zpevnil ty lože, ale tak, aby jakoby v tom účku mohlo i jezdit tady ta přítlačná deska. Jo? Takže tak. A asi ty lože zase vemu prostě zase je přebrousit. A vybrousit i tady ten vnitřek toho supportu, no. No, takže to bylo k tomu. Ale to plánuju asi až po zimě a hlavně až seženu materiál na tohle. Já vůbec nemám materiál, abych mohl tohleto železo jakoby
abych to mohl prostě zpracovat, abych to jakoby, abych tohle mohl vyrobit. Vyrobit to dřeto, nemám na to materiál. Protože budu potřebovat minimálně takovouhle placku z desítky železa, protože to chci dělat z desítky všechno. Tak, na Řadošti jsem si koupil, teďka co jsme byli, tyhle dva vrtáky. Takhle dva dlouhý vrtáky, protože ty se prostě můžou hodit. A pak jsem si koupil tyhle tři frézy, takže mám tady docela slušnou zásobičku fréz. Tohle to je 16, tohle jsou dvě dvacítky a jsou docela ostrý, jsou i ostřejší než tady to, co mám tady já. Takže už mám vlastně do železa mám tady 12, dvě 16 a dvě dvacítky a do obou stranou osmičku, takže vlastně dvě osmičky a pak mám tady desítku, ale to je jenom do dřeva. A pak mám dvou a půlku a osmičku kotoučovky s 16 dírou. Jo. 16 díra. Tak, a pak mám ještě jednu frézu. A to je... Tu mám tady vzadu. Tady ta veliká kotoučová. Těžce zrezla. Tak. Tady jsem si dal už tady dva veliký nože, protože jsem zjistil, že jsou docela jako výhodný je používat. A vyčistil jsem si tuhle vyvrtávací tyč. Dal jsem si ji sem. Všechno jsem to namazal. Všechno je to prostě postříkaný tím olejem, aby mi to prostě nerezlo. A ještě musím ošetřit všechny ty nože, co jsou tady v té krabici. Tak, co se týče vrtačky, tak tam jsem udělal to, že jsem vlastně upravil jsem si ten stojan tak, aby se mi na to, aby na to ta vrtačka pasovala. Ještě předtím, co jsem ukazoval, myslím, že v nějakým z předchozích videí, tak jsem tam neměl tady ten kus plocháče. Takže jakoby to bylo posunutý víc dovnitř a nebylo to úplně vycentrovaný s touhletou dírou. Pořád to není úplně vycentrovaný, ale už na ty malý díry mi to nebude vrtat jakoby do tohohle stolu. Jo? Ještě by to chtělo možná trošku posunout, ale myslím, že už to asi takhle nechám. Jo, takže jsem udělal prostě to, že jsem navrtal dvě dírky jakoby tady do toho stojanu, zahloubil jsem je, nebo jenom jako odjehlil, aby to byla fakt rovná plocha, aby to tam dobře dosedalo. A vyvrtal jsem je přesně tak, aby to pasovalo do těch závitů, které jsou tady v tom, tady v té objímce. A pak jsem si udělal plocháč takhle z šestky železa. A to je prostě jenom proto, aby se to posunulo víc k tady to k ose. Jakoby stají s tím ke středu toho stolu. Takže to jsem jenom vyvrtal vlastně úplně stejný díry, tak aby ten šroub tady z toho mohl jít skrz tohleto a tady ven, jakoby v tomhle je závit, takže tady jsem strčil šroub, přesto jsem dal tohle a zašrouboval jsem to klíčem do tohohle. A ještě jsem pak tady vyvrtal dvě díry, abych to celý ještě stáhl sem k tomu stojanu. Jo? Takže ve finále já vlastně si můžu, už to fakt docela drží, je to mnohem pevnější. A tady jsem to musel jenom vyložit nějakým plechem, protože tohle je průměr 48, tohle je průměr 50. Takže musím sehnat, já nevím, jeden plech o šířce 1 mm, nějaký fakt jako pěkný plech, rovnej, a na vohejbaci z něj takový jenom jakoby kroužek, který, a tady to hodně povolit a hodně to roztáhnout tady a pořádně to k tomu pak utáhnout. Ale teďka už to jako fakt docela fest drží, ta vrtačka. Ale je furt je hrozně hlučná, jo, prostě, takže já nevím, no, možná vyběhaný ložiska, nevím, ale jakoby vůli nemá. Když prostě na to člověk takhle, za to člověk veme, tak nemá vůbec vůli. Tak, tady je potom ještě teda ta stará díra, takže ve finále já si sem můžu dát ještě jednu vrtačku a když tady to povolím, tak to můžu otočit celou tady tu hlavu otočit a mít dvě vrtačky ve finále. Jo, prostě třeba když bych vrtal furt díry
10, 2 díry, prostě 10, 12, tak si můžu, nebo tak si můžu sem dát vrtačku, nebo kdybych chtěl třeba si mít na jedný středící vrták, tak si sem dám jednu vrtačku, na ní budu mít středící vrták a tady si můžu dávat jakýkoliv jiný vrtáky. A můžu to třeba, tady mám, tady to používám jako doraz, což já utáhnu a můžu o to dorazit tohleto, tady tu část o to dorazím, o tady to. A můžu si na tom otáčet třeba potom, když bych tam měl ty dvě vrtačky, ale moje je jenom, já mám jenom tuhletu a pak mám tu stezka a ta nepasuje tady do té díry. Jo, takže ale jinak teď mám takovou mini v uvozovkách strojní vrtačku, páč tady je ten morze kužel a můžu tam dávat prostě ty morze vrtáky. Tak, tu hlavičku, co jsem k tomu koupil, tak jsem tak nějak rozchodil, protože jsem nesehnal jinou. Paradoxně, když jsem tuhle vrtačku neměl, tak jsem těch hlaviček viděl na Řadošti spoustu. A teďka, jak je potřebuju, tak už žádný nejsou, nebo tam nejsou ty lidi, kteří to měli, ty hlavičky, jo. Takže jsem nakonec zkusil tak nějak rozchodit tuhletu, vybrousit to nějak zevnitř prostě a jako docela už to chodí, ale není to vůbec perfektní. Jo. Takže tak, no. A nemám k ní kličku, to je další problém. Kdybych k ní měl kličku, tak by to třeba fungovalo ještě líp, protože by se to jakoby víc vycentrovalo tím, že bych to mohl pořádně utáhnout. Tak, no. Takže to bylo asi tak nějak všechno, dneska nic zásadního dělat nebudu, jak vidíte, tak jsem taky pěkně sem prší, tohle to je nové plný vody. Nevím, proč je ta voda žlutá, ale prostě tady takhle ze střechy normálně teče voda. Takže to z toho moc radost nemám, takže mám všechno normálně namazený, včera jsem to vzal sprejem, normálně olejem ve spreji, všechno jsem to tady promazal pořádně. Ať mi to prostě nezrezne. Protože tohle to už je záležitost docela dosti peněz, no. Takže dneska nic zásadního dělat nebudu, jenom jsem tak nějak chtěl informovat a plánuju teďka točit asi, nevím, no. Nevím vůbec, co budu dělat, protože je tady zima, už se mi do ničeho nechce pořádně. A nevím, no. Každopádně se bude točit, až budu předělávat ten soustruh. Což už teďka sháním materiál a třeba to ještě přes zimu udělám, no. Uvidíme. Potom určitě budu točit videa ohledně mojí Yamahy. Ohledně mojí motorky. Jo, mám Yamahu XV125 Virage. A je na ní potřeba udělat spoustu věcí, jakožto brzdy, rozvody, no rozvody vlastně ne, brzdy, olej se musí vyměnit, respektive jako ty přední brzdové destičky, jak by přesnější, se musí vyměnit, olej se musí vyměnit a možná i tlumiče se musí přetěsnit nebo něco takového, no, takže uvidíme, že bych mohl třeba natočit nějaký video třeba z výměny oleje na 120, na 125 virgulu, no. Tak uvidíme. Jinak pincek, ten je tady vzadu, aby na něj nepršelo, protože momentálně jsem to odložil. Je tady, aby to, takže tady jsou vykytované věci, tady úplně prd vidíte. Jo. Jo, tady jsou vykytované věci, tady je pincek. Koupil jsem si kladívka na Řadošti. Normálně. A zjistil, stálo 50 korun jedno. Jedna sada, jakoby. A doufal jsem, že budou do Pionýra. A oni nejsou. Takže jsem vyhodil kilo. A nevím, no. Jakoby to kladívko jako takový vypadá, že by mohlo sedět na Pionýra. Protože je tady fakt dobrý pertinax, takže by to jako mohlo být dobrý. Ale problém je v tom, že ta kovadlinka je jiná. Jo? Ta kovadlinka je prostě jiná.
A nevím, jestli když třeba sundám jenom to samotné kladívko, jestli bude pasovat na tu novou čínskou kovadlinku, co tam mám doma. Nebo já nevím, kde se to vyrábí. Prostě je to už, je to prostě už reprodukce a to tady někde mám. Jo, tady. Tady je ta kovadlinka. Takže uvidíme, no. Ale myslím si, že ty kladívka jako takový, když je sundám z těch kovadlinek, že by měly pasovat. Takže když, že já tam momentálně mám tady to levný kladívko, jo. A jak vidíte, ono to ani pořádně nedolejá tam, kde má. Jo. Takže tak, no. Jako štve mě to toho pinska, asi se do toho pustím teďka někdy. Si sem vlezu a musím zajít k Pidrmanovi koupit plíšek do toho karburátoru, do té plovákové komory, abych to mohl seštelovat. Karbec mám teda vyměněný. Už kvůli tomu staženému závitu, což jsem asi říkal. Takže tak no, já už to nebudu protahovat. Budu se snažit teďka jako fakt, když bude teplo nebo něco takového, tak se mít a aspoň na tom pionýru udělat nějakou práci, třeba to natočit nebo něco takového, nějaký to kytování nebo broušení, lakování, tohleto. A chci se do toho pustit, prostě toho pinska chci mít hotovýho a ať se můžu pak, ať se můžu, nebo nechci ho mít hotovýho, ale chci prostě už na něm nějak dělat, ať to už to nějak vypadá, a ať se to někam hejbe a ať jakoby se můžu potom věnovat Yamaze. A ať potom o prázdninách si můžu jít vydělávat peníze a koupit si auto, což doufám, že klapne, protože chci pěkný auto. Tak, takže to bylo všechno tomhle videu a uvidíme se u dalšího videa. Čau.